No šup, cáky, honem. Šup, cáky. Ulovil si rybičku. Další rybičku si ulovil. Matinku, tak dělej cáky, pořádně. No pane jo. Lumpe. Cáky. Cáky. To je vodičky, viď? To je vodičky. Pane jo. Pane jo. A nepřiplavou ty hračky, viď? Tak já ti tady jednu podám, jo, Maty? Tady si vezmi na. Tak šup. Chceš? No chceš? A tady Méďu by si chtěl? Vezmi si Méďu, ano, šikovnej. Ne. Tak tenhle dráček je lepší, jo. No. Snad ho nechceš stopat. Cáky. No, všude máš vodičku, veď ty. Všude. Ne, to nemontuj, to by jsi vypustil vodu. Jo. Tak půjdeme Matyásku ven, ano? Maty.